Sobotu 24. září proběhlo vzpomínkové setkání u hrobu Jaroslava Seiferta. Představitelé města spolu s dalšími hosty položili věnce a květiny na hrob našeho významného básníka Jaroslava Seiferta. Vzpomínkovou akci doprovázelo kytarové kvarteto. Hudebníci zahráli několik skladeb vážné hudby. Na počest básníka, jehož dětství je neodmyslitelně spjato s Kralupami a okolím, promluvil o jeho odkazu starosta města Petr Holeček. Ve svém projevu připomněl i Seifertův život pronásledovaný kvůli jeho tvorbě tehdejším komunistickým režimem. I přes nepřízeň tehdejší vlády Jaroslav Seifert tvořil a zaslouženě pak obdržel roku 1984 Nobelovu cenu za literaturu. Básně Jaroslava Seiferta zarecitoval herec Ladislav Frej. Za sedmi vrchy, sedmi řekami jde starost o holi a prstem kývá. Jeho verše provázely aspoň naší generaci, teda od doby, kdy jsme rozum brali a byli jsme schopni střebávat jeho poezii. Maminka nám četla a posléze, když jsme se sami teda dostali k četbě, takže je to v nás jaksi vryto. Na závěr pozvala organizátorka akce Jitka Košťálová všechny přítomné na odpolední program do Městského muzea.